Vítejte v éteru pedagogického prostředí. Národní pedagogické muzeum a knihovna Jana Amose Komenského si pro všechny učitele a další posluchače připravilo podcast s Komenským u mikrofonu. Tento rozhovor se tentokrát uskuteční s kurátorkou nové chystané výstavy o pravěku s názvem Pravěk k tabuli s doktorkou Martinou Halířovou. Martino, ahoj, vítám tě na domácké půdě tvé v Národním pedagogickém muzeu. Vítám tě a jsem moc rád, že jsi přijala naše pozvání. Děkuji. Zprvu bych se rád zeptal na stěžejní důvod vlastně naší plánované výstavy o pravěku. Ten její název celý jest Pravěk k tabuli, jak si pračlověk cestu do škol našel. Ten důvod je stěžejní jaký? Proč budeme ukazovat návštěvníkům prvky, které patří pravěku? No tak ono se nebude jednat hlavně, nebude se jednat o prvky, ale takovou hlavní inspirací pro nás byla sbírka školních obrazů, které tady v muzeu máme. A součástí této sbírky jsou právě obrazy geologické, přírodovědné a i dějepisné, které nějakým způsobem pojímají dobu pravěkou. Takže to byla taková zásadní a základní inspirace pro nás. A vlastně celou dobu jsme přemýšleli, jak tu výstavu pojmout, protože v současnosti, když se řekne pravěk, tak je to pojem velice široký. A někteří lidé si třeba představí dinosaury, někteří lidé vidí prahory a právě proto jsme zvolili i podtitul, jak si pračlověk cestu do škol našel, protože takovým naším ústřední snahou bude pojmout, kdy se teda dostává do té školy látka o pračlověku a o pravěku, který souvisí právě s člověkem. A obsahově to bude jak v té výstavě? Do jaké doby se bude chronologicky pohlížet na tuto výstavu? My jsme se právě zvolili takovou tu nejstarší dobu, to znamená dobu kamenou, tedy kdy jsou vlastně jakoby ty nejstarší nálezy, a dovádíme to až do období Germánů, protože vlastně v téhle té době už, nebo z této doby už pochází první písemné prameny, sice ne české provenience, ale zahraničí, tak jsme si říkali, že právě to dovedeme do prvních zpráv o našem území, takže zmiňujeme ještě Germány, ale Slovany necháváme na jindy, protože si myslíme, že je to další ohromné téma, které je možné zpracovat trošku jinak, než jsme pojali ten náš pravěk. Ty mluvíš o zpracování. Když se budeme bavit o přípravách té výstavy, předpokládám, že byly náročné. Můžeš je trošku přiblížit? Dá se říct, že ano, protože vlastně já nejsem samotná v kurátorském týmu. Mám kolegy, za což jsem velice ráda, Jaromíra Lindu a Míšu Vávrovou. A my tři jsme tady v muzeu noví, dá se říct. Jsme tady teprve třetím rokem, takže když jsme sem nastoupili, tak jsme vlastně zdědili výstavy, které již byly naplánovány, a na tu samotnou přípravu této výstavy jsme měli pouhý rok, což je velice krátká doba. A pro nás to bylo trošku komplikovaný i tím, že nikdo z nás není vlastně archeolog. I když nějakým způsobem jsme k archeologii přičichli, tak vlastně archeologie není, nebo do této doby nebyla takovým tím hlavním předmětem našeho bádání. Takže to bylo trošku pro nás takové pole neorané, jak se říká. Ale musím říct, že jsme udělali úplně velké množství skvělých objevů, a i když ze začátku jsme k tomu tématu trošku někteří přistupovali skeptičtěji, tak prostě díky tomu, co jsme zjistili, tak jsme tu dobu začali mít strašně rádi a jsme do toho hrozně nadšení a jsme i rádi, že při přípravě téhle výstavy jsme potkali spoustu skvělých lidí, kteří nám nějakým způsobem poradili, pomohli a vlastně nás i trošku vedli za ruku. Jo, protože abych řekla, a chtěla bych i takhle strašně moc poděkovat právě třeba Karlovi Sklenářovi,
který je takovým gurem české archeologie, především zpracovával dějiny archeologie a to byl takový náš inspirační zdroj a vlastně strašně nám i pomohl svými konzultacemi, jeho dcera Zuzana Bláhová Sklenářová. A vlastně i ona nám pak půjčila některé věci ze sbírek Filozofické fakulty, protože málo lidí ví, že na Ústavu pro archeologii Filozofické fakulty Univerzity Karlovy je úžasná sbírka vlastně předmětů, které sloužily jako učební materiál právě pro vzdělávání archeologů. Jasně. Já když tě poslouchám, tak mám místy pocit, že jste mohli zažívat i určité dobrodružství, které je s pravěkem spojené. Přesně to jsem měl rád já osobně na školách, když jsme se učili o pravěku, takové ty neprobádané věci, trošičku mysteriózní. To je asi taky ten důvod, proč tady vlastně děláme tuhletu výstavu. A když jsem zmínil školu, tak mě hned samozřejmě napadají edukační programy. Myslíš, že děti, potažmo potom studenti, budou chodit na edukační programy spojené s pravěkem? Já bych určitě přišel. Já doufám, ano. Já si myslím, že to bude i pro ně hodně zajímavé, protože nám se podařilo sehnat vlastně kopie určitých předmětů, které byly používány právě v pravěku a vlastně studenti si budou moct vyzkoušet některé technologie výroby pravěkého člověka. Takže mi půjčili zrnotěrku, takže si děti budou moc vyzkoušet, jak dlouho trvalo a jak náročné bylo vlastně mletí obilí. Dalším takovým důležitým nebo zajímavým předmětem, který budeme mít půjčený, ale bohužel až od listopadu, protože teď je někde jinde, tak bude vrtačka kamene. To bych chtěla vlastně ukázat. Vlastně většina nálezů, které nacházejí archeologové v zemi, tak má podobu kamennou, keramickou, kostí a podobně. My vlastně nevíme, jak ty předměty pořádně vypadaly. Dochovaly se pouze ta topůrka jako taková. Mimochodem už v pravěku tvar topůrka byl stejný, jako používáme dnes, takže pravěký člověk tohle to vynalezl. Martino, ty nám tady ukazuješ, že zajímavý artefakt. Můžeš ho přiblížit a vůbec tady všechny ty předměty. Jsou právě tyhle ty předměty lákadlem, aby ty děti přišly na edukační programy do muzea nebo celkově návštěvníci. Navíc mě zaujala ta záležitost, co máš ve vlasech. To by taky mohlo být dobré lákadlo. No tak vlastně si myslím, že některé předměty, tohle to všechno, co tady vidíte, tak to jsou repliky. A vyrobené pomocí experimentální archeologie a vlastně děti se je budou moct třeba i potěžkat, některé z nich i vzít do rukou, takže to si myslím, že pro ně bude určitým zážitkem. Protože vlastně většinou ve školách, když je vyučován pravěk, tak vlastně to, máte jenom obrázky, děti tyhle ty věci nedostanou do ruky. A myslím už to, že držíte nějaký předmět, který třeba je jenom kopií, která vlastně evokuje ten pravěk, tak je určitým zážitkem pro toho člověka. Já si dodnes pamatuju přednášku právě o pravěku, kdy nám vyučující přinesl ten takovýto sekormlad, ale skutečně pravěký. No tohle, jak říkám, je pouze kopie a pro mě to bylo něco úžasného, prostě přes tisíc let starou věc najednou moc držet v ruce a představovat si, jak to ty lidi používali, k čemu to sloužilo, to je prostě něco neuvěřitelného. Ale i tyto předměty mají svůj příběh, byť to, co zmiňuješ ty, tak to asi bylo velmi atmosférické. To je fantazie. I proto mě osobně ten pravěk vždycky tak zajímal a věřím, že i naše eventuální návštěvníky bude velmi zajímat. Taky bych se chtěl zeptat na cíl výstavy, protože tato výstava samozřejmě ukáže pravěk, co by předmět ve školách, jako předmět zájmu učitelů, ale taky určité mimoškolní aktivity. Mohla by se je přiblížit, právě ty mimoškolní aktivity? Tak ono tohle to hlavně souvisí právě i se snahou o určitou propagaci toho pravěku jako takového. Protože třeba na konci 19. století se ještě moc s tím pravěkem ve školách jako s učební látkou nesetkáváme.
A takovým velkým propagátorem právě zavedení pravěku do výuky byl Eduard Storch, a ten, což byl učitel, který působil tady v Praze, vy ho možná znáte jako autora románu Lovců mamutů, Bronzový poklad a podobně. A tento pán vlastně kolem sebe shromáždil tlupu hochů, vlastně to byly většinou jeho žáci, které učil, a vlastně vydával se s nimi tady do pražského terénu a dělal archeologické vykopávky, kde nalézali, třeba v Libni našli kus mamuta, a pro ty kluky to byl obrovský zážitek. A vlastně tohle to považujeme za určité počátky právě té mimoškolní činnosti jako takové. On tohle to už dělal s těma kluky na počátku 20. století a vlastně pak ve 20. 30. letech vznikaly další různé kroužky, kdy učitelé vlastně ty své žáky vedli k archeologii, vedli k tomu, aby poznávali svůj region, a my jsme tohle to vlastně pak postupně dohledali i v dobách po roce 45, kdy skutečně člověk si kolikrát říká, jak to ty učitelé zvládali a stíhali všechno. Konkrétně třeba Eduard Storch, který kromě toho, že byl učitel, tak byl amatérský archeolog, velice sociálně cítil, zřídil si tady tu dětskou farmu v Praze významnou a do toho sepsal obrovské množství vlastně knih o pravěku. Tak si člověk říká, jako, kdy na to brali čas. A mimochodem, jak jsi se ptal na tyto jehlice, které mám v hlavě, tak to souvisí také s Eduardem Storchem. My se totiž snažíme jeho osobnost ve výstavě připomenout. A toto je právě takový inspirační zdroj jeho knihy Bronzový poklad, kterou vydal poprvé v roce 1932, ale začal ji psát už v roce 1929 právě v souvislosti s takzvaným nečínským depotem, což byl nález právě takovýchto bronzových jehlic, kterých bylo celkem 26. Byly tedy o něco delší, než já mám ve vlasech. Tohle to jsou jenom repliky. Dosahovaly délky 40 cm. A vlastně on to sám Storch nenašel. To našel, mám pocit, nějaký sedlák. A Storch se to dozvěděl mimochodem, že se to snažili prodat u starožitníka, a vlastně pak to koupil a nakonec to doputovalo do Národního muzea tady v Praze. A právě ten nález on pak ještě jednou zopakoval, když si to koupil od toho starožitníka, tak dojel až do Nečína, kde si vykopal díru, aby asi zažil nález jako takový. Tam si ty jehlice vložil, vyfotil, a myslím si, že pak to, ten zážitek jeho vedl i k sepsání toho bronzového pokladu, což je docela hezká, zajímavá knížka. A mě to ještě k tomu vedlo, že jsem Storch znova objevila, protože se přiznám, že jako dítě jsem jeho knížky nečetla, ani filmy neviděla, což je možná ostuda. A vlastně jsem se po jako starší začetla do Storcha a musím říct, že jsem jeho romány fascinována, především jeho Minehavou. Tak to je velmi zajímavé. Doporučuji, je to vedlo k čtenářskému zážitku. No výborně. Doporučuji ti tu jehlici dát zpátky do vlasu, moc ti sluší. Děkuji. Tak, teď se dostáváme k další otázce. Protože už jsi zmiňovala Eduarda Storcha, byl to sám učitel pravěku a tak dále. Zajímalo by mě, jak se měnilo uvažování právě učení tohoto předmětu. Jak se v čase měnil způsob vyučování pravěku? Tak jak jsem říkala, vlastně ze začátku se pravěk v učebnicích nevyskytoval. Ono to souvisí i s tím, že se musela konstituovat prehistorie jako věda a i archeologie. Jsou to docela mladé vědy,
vlastně takové počátky můžeme spatřovat v 18. století, ale v téhle té době samozřejmě ani nebylo možné, aby se to do škol dostávalo. A vlastně takové první průniky začínáme zaznamenávat v 60. letech právě v rámci třeba přírodovědných přednášek, přírodovědných předmětů, jako byla geologie, kdy se začaly učit o vrstvách a už tam byl i ten lidský pravěk, kdy velice často se užívá ještě termín člověk diluviální, což souvisí s potopou. Takovou zajímavostí je, že my jsme se vlastně, nebo my se v té výstavě snažíme i zmapovat takovou tu dobu pověr, které právě souvisí s archeologickými nálezy, protože samozřejmě, než se učilo o pravěku, tak lidé si s těma archeologickými nálezy, a nebyly to archeologické nálezy, ale prostě to vykopali na svém poli, leda co spojovali, takže třeba s těmi kamennými mlaty, tak o nich si mysleli, že vlastně padají z nebe, označovali jako hromové kameny a hromové kameny pak se třeba ve středověku a ještě v 16. 17. století používali jako léčebné prostředky. Jo, o duhovkách si mysleli, že se dají nalézt na konci duhy a podobně, takže my se tam snažíme vlastně i ukázat ty pověry, které byly, než vlastně vstoupila archeologie do těch škol. A vlastně asi takový nejzásadnější změnu, co se týká pravěku jako učební látky, tak můžeme sledovat v době první republiky, kdy pravěk se už dostává i do učebních osnov. Konkrétně ve 30. letech 20. století bylo nařízeno, že má být součástí výuky na měšťanských školách a ve středních školách. Prosím tě, Martino, co je toto? Nechceš předvést názornou ukázku? Já nevím, jestli se mi to povede, protože je takovou další novinkou pro mě, k čemu ta výstava, nebo co mi výstava přinesla, bylo, že jsem se naučila troubit na roh. My nevíme samozřejmě, kdy to ten pravěký člověk začal používat, ale myslím si, že určitě hudba byla součástí už lidí, kteří žili v kmene nějakým způsobem v kmeni. Nějakým způsobem se museli mezi sebou dorozumívat, takže i roh mohl být takovým dorozumívacím prostředkem. Samozřejmě, co se týká archeologie, tak hlavně je to dochováno v souvislosti s Vikingy, ale my tam Vikingy nemáme tedy. Výborně. Takže tak nějak to mohlo znít v té době. Vernisáž této výstavy bude 6. října tohoto roku, a sice roku 2022, a od 7. října až do září roku 2023 bude tato výstava k dispozici návštěvníkům a všem těm žákům, studentům pro edukační programy. Co je momentálně ještě zapotřebí dopilovat, Martino, protože už se nám ta vernisáž blíží? Tak hlavně teď, co nejvíce, nebo co nás čeká, tak to jsou cesty pro předměty. Protože my jsme pedagogické muzeum, tak máme především učebnice, máme školní obrazy, ale nemáme právě ty archeologické nálezy. Takže hned ve čtvrtek nás čeká takový okruh do muzea v Čelákovicích, v Mladé Boleslavi a do muzea Eduarda Štorcha v Lopči, kde nám půjčí třeba kostlivce, který bude umístěn v jeskyni lovců mamutů. V pátek nás čeká cesta do Terezína, kde má depozitář Národní muzeum. A musím říct, že z toho mám asi největší radost, protože nám půjčí předměty, které měl ve svých sbírkách právě Eduard Storch. Takže jsou to autentické předměty, které on měl v rukách, které vykopal, které měl ve své sbírce a pak vlastně prodal Národnímu muzeu kvůli tomu, aby měl prostředky na svoji dětskou farmu. Tak Martino, já ti moc krát děkuju za tvoje odpovědi a ukázky, které určitě byly a budou prospěšné. Měj se krásně.
Děkuji moc krát a doufám, že pro všechny bude výstava zážitkem, stejně jako byla a je pro nás. Ano. Děkujeme všem, kdo posloucháte podcast s Komenským u mikrofonu, který si také můžete poslechnout v podcastových aplikacích na webu npmk.cz nebo můžete rovnou zhlédnout video na YouTube s obrazem. Pokud budete podcast sdílet na vašich sociálních sítích, pomůžete tím do naší společnosti šířit Komenského odkaz. A o to nám jde. Moc vám děkujeme za přízeň.